všem řekneš, že jsi úplný psychopat. A ani tomu fotrovi a budeš úplně vyřízený. Jo. Potom mluvíš furt dokola. Zajímavý, že jsi s ním ještě nikdy nic neudělala. Vy asi hodně nesnášíte ženský, co? My dva v tom jenom spolu. Co přesně jste viděla? Volal mi docent Zach Váštcha. Ty jsi podle mě jedinej svědek, že je nevinná. Že to nenechám na sobě. Ten chlap je v kritickém stavu. To taky nemusí přežít. Já ti věřím. Já vám chci pomoct, rozumíte? Ale nenechám tě v tom. Nikdo nestojí za to, abyste se zničila celý život. Si myslím, že jí týrám. To je naše věc. Nestarejte se o nás. Klárka vůbec o naši pomoc nestojí. Sakra, je to. Nemáš svých starostí dost. Je to nějaký krejčík. Budeme se držet hezky zpátky. Neser se do mě, nebo si tě najdu, bude tě to sakra mrzet. Rozuměl jsi? Zkuste si vzpomenout, prosím vás. S tím pátráním na vlastní pěst okamžitě přestaňte. Ona sama neví vůbec, co viděla. Tam byla akorát jeho sestra. Jak dlouho se znáte s panem Krejčíkem? Tohle to váš manžel. Chci jenom pomoct. Celou dobu se snažím jenom pomoct. Každý na sebe něco ví. To je teda roztomilá rodinka. Kdo ho praštil a proč? Já o žádnou vaši radu nestojím. Ser se do věcí, do kterých ti nic není. Držte se medicíny, pane doktore. A nepouštíte se do věcí, ve kterých neumíte chodit. Ušiš, jak je tohleto nebezpečný? Hron to přežije. Jo, stejně odnesu já, jenom já. Sakra má zástavu. Volejte Aro, potřebuji resuscitační tým.